Je tu někdo jako tady v Čechách, v českém sportovním biznise, kdo jako aspoň chápe teda, že to musí vycházet nějak a ne nečeká, až se sypou někde od někať peníze ne? a staví to jako biznis, nebo to je prostě úplně, jsme to za to zavrhli a už nikdy, A v čemkoliv, ve fotbale, hokeji, kdekoliv. Já si pamatuju pana Karla z Liberce, který jako když vlastně koupil podíl jako kdyby v uh, libereckém klubu, uh, tak taky na začátku vlastně vůbec netušil jako uh, o čem to je a jsme se někde potkali v Praze a on jako věděl, že jsem prostě na Pragu sportu a, a e, jako těm lidem, kteří mají prostě ty základy podnikání, bylo jako naprosto jasný, jo, že tady je má dáti dál. Pak je to jenom jako o té ochotě zavřít oči nad tím, jako kolik dáváte, <laughs> když to jako neby nebere. Jo. A pak, pak, se prostě podíváme, podíváme jako do toho, e, a já tady jako vůbec nechci hodnotit Daniela Křetínského, protože Uh, jsem byl svědkem jeho přednášky na naší konferenci na téma jako uh, financování jako AC Sparta Praha. To říkal. Jaká byla ta sdělení na té konferenci? Přesně, je, je, jak to tenkrát nalajnoval tu Spartu? A to je Rockake jenom? A řekl, že byla 8, 29 no, sezona. Takže a... druhý, třetí rok no, ve funkci. možná druhý. Ten business plán byl hrát čtyřikrát e, Ligu mistrů z pěti sezon. Aha, uh -huh. jo, protože už v té době vlastně ten, ten, ten jako income prostě z těch Ligy mistrů jako garantovaný a ve švýcarských uh -huh. a na den jako přesně splatnost jako ten jako tady jako neexistoval, takový uh -huh. jako business model. Jo. Uh -huh. Takže e, to se samozřejmě nepodařilo, to, to jako všichni víme, a, a, pak přesně, pak přišel ten, jako, pak co s tím, jo? Tak no. jako, chybí nám tady 300 milionů jako ročně prostě uh, od UEFI. No ne, tak jako, jako, jestli Daniel Křetínský, dneska asi nejlepší podnikatel České republiky, tvrdil v roce 2009, že, a on to tvrdí furt, že jediným způsobem, jak vydělat na fotbale českým peníze, je postoupit do kteří krát pokusu <laughs> pokusů do ligy mistrů, tak jestli ani on není schopný jako udělat to vlastně dobře, tak kdo potom jiný má být jako přijít a říct, já tady postavím tak... fungující sportovní biznis.